Ahojte všichni, vítám vás v natáčení dalšího dílu Neděle s Verou. Omlouvám se, že minulý týden Neděle s Verou nevyšla, bylo to z toho důvodu, že jsem měla celku dost práce se školou. Teďkon sice pořád mám ještě před nějakými zkouškami, ale už se tedy můžu věnovat i nějakému tomu videu. V této Neděli s Verou se můžete těšit na mé teorie, co si myslím, že bude na Star Stable v tomto roce předáno, tedy v roce 2021. Co si myslím o nových podnikách a jo, to vás tak bylo všechno, protože to první téma zabere asi většinu času tohohle z toho videa. Tak, já tady teďkon mám Spirita, jsem Wildwoods a můžeme se tady pustit na nějaké ty teorie o tom, co tady bude předáno tento rok do hry. Já zase tady sepsala seznam, také od vás, protože jsem se vás ptala na Instagramu, že co si myslíte, že by bylo dobré dát do Neděle s Verou a hodně z vás právě chtělo, ať toto téma proberu, co se tady týče toho, co bude tento rok předáno. A také hodně z vás se tam psalo, že no vlastně následující věci, co vám teď řeknu. Tak, první věc, která si myslím, že bude předaná a doufám, že bude předaná do hry, jsou nové questy, tedy na tento rok. Jak všichni víte, tak tenhle ten minulý rok, rok 2020, nebyl úplně moc bohatý na questy, sice jsme měli předanou novou oblast, měli jsme samozřejmě zase hromadu koní předat. Je, to hlas, to jsi to všimlo. Byla obrovská hromada koní předaná, vlastně jako je i teď. A questu jsme si jako se dočkali, příběhových už vůbec ne. Takže doufám, že tento rok to Star Stable nahradí. Protože, jak jsem se tak doslechla, nebo podle toho, co pořád Star Stable píše, tak mají rozdělené týmy na jak tvoření koní, tak na tvoření questů a oblastí a ještě něco říkali. Ale zatím to tak nevypadá, upřímně. Jsem se takhle bavila i s holkama z klubu, že co se o to myslí a mají na to stejný názor, že to nevypadá, jako kdyby měli ten tým nějakým způsobem rozdělený na více činností, co přidat do hry. Co se také týče těch příběhových questů, tak je pořád ještě tolik věcí, co tam vlastně dokončit a dodělat. A lidi milují příběhové questy. Dnes, když jsou příběhovky, tak je tu tolik lidí, protože si je prostě chtějí zahrát. Hlavně tady hráči, kteří už hrají nějakou dobu, tak si chtějí ty questy udělat. Takže tím vlastně přitahují i starší hráči, kteří pak třeba i hrajou i po těch questech nějakou dobu, protože je to zpátky přitáhne. A je škoda, že jsme tedy minulý rok žádné takové neměli. Já teda osobně jsem obrovský fan na těchto questů, příběhových hlavně. A přijde mi to jako, že to prostě natahují až zbytečně moc. Chápu, že Star Stable chtějí udržet neomezenou dobu let prostě naživu. I teď je to prostě rozvinutá hra, chápu. Ale ty questíky by mohly malinko přidávat tedy víc a ten příběh by pořád vlastně mohl jít kupředu. Jak říkám, je tady tolik věcí, které ještě nejsou dokončeny a nejenom z těch hlavních questů, ale i z těch takových vedlejších, které taky mají příběh. Já teďkon se nevybavím asi úplně všechny, ale nemáme třeba dokončené vůbec questy s panem Campbellem, což je takový ten pán, který vlastnil to olejové pole a byly s ním nějaké ty problémy s paní Drakeovou, která vlastně k tomu patří a spojila se s Darkor, to už se možná taky asi dozvíme, nevím. Teď koukám na mapu, jestli se nespomenu ještě na nějakou oblast questu, která není vlastně dokončená. Určitě jich bude hodně. Jo, ještě ve Vildel, jak tam stojí pan Herman a ten... Já se to asi můžu portnout rovnou. Jak tam stojí pan Herman a ten Syntax, myslím, se jmenuje. Tak tyto questy také nebyly dokončené. I když byly zajímavé, vlastně už se ani úplně nepamatuju, o co tam šlo. Něco z GID a Darkor se to jak propojovalo, jo, tady pořád stojí. Nevím ani kdy to bylo, myslím si, že tak 3 roky zpátky možná jsme tyto úkoly dělali, nebyly nově předaný a nějak se s nima nehýbe. Takže by to chtělo od Star Stable tento rok, doufám, že to tak bude, že v to doufám, že se zaměří spíše na ty questy, než na tvoření dalších a dalších koní a tak. I nové obalásti bych uvítala. Když jsme tady takové předané Wildwoods, není to sice obrovská oblast, ale je úžasná, nádherná, musím říct. A
mohli by vlastně otevřít ten zbytek zatím, ale to, to je zase debata na někdy jindy. Takže ty nové questy, to doufám, že bude předané v dalším roku. Ještě taková menší vsuvka, já se tady vlezu do stáje. Ve středu chci udělat stream, kde se tedy podíváme společně na ty nové koně, které mají přidat ty gotvalské poníky, o kterých tady taky budu mluvit v této neděle s Farou. A chtěla jsem udělat stream z toho důvodu, že si pravděpodobně nějakého budu kupovat. Nevím, jestli toho gotvalského poníka, protože mám docela dost star coins, nebo jsem si chtěla koupit Freesa, nebo toho wild koně. A vy mi asi s tím poradíte na tom streamu, takže nezapomeňte ve středu, sledujte můj Instagram, kde budu sdílet přesný čas, nebo prostě zčekněte můj channel, kde bude upozornění na ten stream. Tak, změnila jsem si trochu koně, set a vlastně oblast. Budu asi při mém povídání trénovat, abyste tady byli něčím zabavení. Ti z vás, kteří mají video zapnuté, ne v pozadí. Tak další téma toho, co si myslím, že bude příští rok, ne, tedy tento rok, předáno do hry je remake postav. V toto doufá hodně hráčů. Já upřímně taky v to doufám, ale ne, že bych to úplně vyžadovala nebo potřebovala. Já už jsem několikrát říkala, že já jsem spokojená s postavama tak, jak vypadají, jenom bych jim třeba upravila animace, ale jsem prostě spokojená s jejich vzhledem. Je teda pravda, že když je postavím vedle nových, tedy úplně nových postav, tak je ten rozdíl vidět. Což se dá pochopit, protože hra se vyvíjí, postavy se vyvíjí a tím by se tady měla vyvíjet i naše postavička. Takže remake postav si myslím, že tento rok bude. Star Stable to někde možná i zmínilo, že se můžeme těšit na remake postav brzy. Nedokážu asi říct kdy, ale určitě by to mohlo být tento rok. A hráči se na to těší, takže proč ne? A já vlastně budu i s tou změnou spokojená, jestli tedy je změní tak, jak slibují, nebo oni nějak to neslibují, ale viděla jsem hodně takových fan art od fanoušků, tedy hráčů Star Stable, kteří mají na to nějaký skill a chtěli vlastně nějak zvýraznit, jak by tak asi nová postavička mohla vypadat, nebo jak by měla vypadat, a ty concept art se mi moc líbí. Takže na to se tedy docela těším. Snad se nestane to, co se stalo s těmito postavičkami, myslím při prvním remakeu, že je úplně pokazili, měli prostě zvlášť udělaný krk. I animace byly nějak divně udělané, takže je museli celé vlastně předělávat, protože hráči prostě na to opravdu nadávali. I mně se to nelíbilo, bylo to šílený. Tedy ten první remake, ten nebyl moc úplně podařený. Ale naštěstí nás tím vyslyšel, vyslyšeli vlastně naše názory na to a podle toho to taky upravili. Takže kdyby se něco nepovedlo s těmi postavičkami, tak si myslím, že udělají všechno pro to, aby upravili podle toho, jak nám se to bude líbit. Tak já jenom tady dojedu tento závod, nebo počkám, až nebudu moc skákat a podívám se, co tady mám jako dalšího. A to je, jo, Star Stable na mobilech. Jak už někteří z vás ví, tak Star Stable na mobilu už je, tedy pouze pro uživatele iPhoneu, a nevím, jestli už pro všechny, nebo jestli je to pouze jako beta verze zkušební pro, myslím, Austrálii, nebo kde to chtěli zkoušet. Si teďko nespomínám, kde to bylo. Moc bych byla ráda, kdybyste mi napsali na Instagram, jestli už je to zveřejněné pro všechny, protože já iPhone nemám, takže to nějak tak nesleduju. Ale vy z vás, kteří máte a zkoušeli jste to, nebo o tom máte nějaký přehled, tak mi prosím na Instagram napište, jestli už je to vlastně venku ta apka pro všechny uživatele. Těch iPhoneů teda. Myslím si, že když to bude pro ty iPhony, tak to udělají určitě i na Android. Už když to vlastně mělo být na ty iPhony, tak mi hodně lidí psalo, že proč to neudělají na Android, a já jsem jim odepsala s tím, že si myslím, že je to kvůli tomu, že vlastně většina hráčů, nebo ne většina, no pravděpodobně asi teda většina, když to udělají na iPhone, iPhone používá, čemu už bych i věřila. Takže proto to udělali nejdříve na iPhone a pak třeba, když se to chytne a budou vědět, že to funguje, tak to snad udělají pro všechny platformy, tedy i pro Androidy. A Star Stable na mobilech si myslím, že je úžasná inovace. Já třeba sama někdy, když se mi nechce na počítač, tak bych třeba ráda zašla na Star Stable, jenom si udělat třeba nějaký, no třeba teď, jak mám tu reputaci u Rianon,
tak bych moc uvítala, kdybych třeba si prostě mohla na mobil skočit a jít si tam udělat ty nějaké třeba ty reputace. Či tak. No, to by teda bylo k tomu, co si myslím, že bude tento rok předáno. Doufám, že se nějakým způsobem omezí počet koní, který jsou vydávány. Už mě osobně, ne, že by mě to úplně nějak tak moc deptalo, ale upřímně už mě to moc nebaví, jak předávají téměř vlas, jak předávají téměř, tak nevím, tak dvakrát do měsíce možná nový koně, jednou za měsíc. Teď nejsem jistá, ale je to moc. A já už to nestíhám nějak tak ani střebávat, prostě když předej nové koně, tak se mnohdy na ně ani nejdu podívat, protože už mě to prostě nějak nezajímá. To je můj názor. Já nejsem člověk, který si pořád kupuje Star Coins na nové koně, když předají, takže pro mě to je prostě taková zbytečnost, no. A určitě nejsem jediná, s hodně lidmi jsem se o tomto bavila a dívala se na to, mají stejný názor, že už je to trošku moc. Smutné je na tom to, že lidé to píšou týmu, chápu, že to psali několikrát, že ty koně předávají, protože na to mají ten tým, který pracuje na koních, další pracuje na těch questech a tady a tady a ty, kteří pracují na těch koních, tak pracují asi rychleji nebo co, takže koně jsou vydávány víc. Hlavní důvod ale, proč ty koně vydávají, tedy z mého pohledu, je to, že když oni vydají ty nové koně, pak dají double star coins, tak si hromada lidí koupí ty star coins a tím tedy mají obrovské zisky z toho. A zisk chápu, že jejich cíl, je to firma, je to, chtějí vlastně, potřebují ty peníze, ne že ne. Ale mohli by to zkusit trošinku teďkon jiným způsobem, třeba zaujmout spíš hráče těmi questíky, aby vlastně donutíte do toho, aby se třeba koupili ten Star Rider nebo Lifetime, než ke koupi Star Coins na nové a nové koně. Ale lidi si myslím, že by si kupovali Star Coins, i kdyby ty nové koně nepředávali. Podle mě, kdyby udělali test, že by třeba 3 měsíce nepředávali žádné koně a předávali by i Star Coins, tak by ty tržby byly podobné. Možná i stejné, protože lidi si kupují Star Coins z toho důvodu, že prostě si chtějí udělat radost do hry a chtějí si koupit koně i ty vlastně novější, ale nemusí být úplně tak fresh nový, že by byly předávány vážně každý měsíc. To je můj názor na to. Ještě tedy, co si myslím o těch nových pointsích, které mají být přidány. Viděla jsem fotky a mě se upřímně moc líbí. Já jsem milovník poníků. Mám, myslím, úplně všechny druhy poníků, které tady na hře jdou. Několik zbarvení dokonce od nich. Takže dost reálně přemýšlím, že si ho koupím v tu středu. A hlavně jejich úpravy hřív jsou krásný. Ještě nevím ani, jestli vyšel nějaký trailer video na ty poníky, abych se mohla podívat na chody. Spíš se podívám až v tu středu a taky se rozhodnu ve středu. Tedy při tom streamu, takže jestli se nechcete podívat, tak nezapomeňte tady sledovat buď tomu Instagram nebo můj channel, kde bude přesný čas toho streamu. A budu se na vás těšit teda. Tak to by asi bylo vše, co bych v této neděli s Verou s vámi chtěla prodiskutovat. Pokud máte nějaké otázky nebo komentáře k této neděli s Verou, tak mi napište na můj Instagram, kde se vždy po tomto videu, až tedy vyjde, ptám na vaše názory a sdílím je také na svém story. Tak jo, to by vážně bylo vše pro toto video a uvidíme se tedy ve středu na streamu. Tak zase příště.